Děkuji. Široký sval zádový, prosím. Pojď, Petro! Děkuji. Hrudník z boku, prosím. Děkuji. Triceps, prosím. Děkuji. Zády k porodě. Široký sval zádu. Široký sval zádu. Let's pray. Thank you. Děkuji. Dvojitý biceps se zadu. Double bicep. From the back. Děkuji. Čelem u porodě, břicho stehna, prosím. Děkuji. Maskulár, prosím. Děkuji, zařaďte se, prosím.